Tak hele, mám pokračování akce, asi to pojmenuju tady tu sérii videí na poli. zapadla naše Q7, ale ještě už chrábala se sama. No a tohle to je teď ještě pozůstatek toho, jak přijel ten tu tuarek, který jste viděli v předchozím dílu nebo v jednom z předchozích dílů, tak tady s tím přijel frajer, který měl taky auto servisu a to auto prostě v zimě jako nestartuje. Říkal, že to musí trápit třeba půl hodiny. Já to zkusil jako párkrát a nestartovalo to, takže to trápit už nebudu. A m, přijel to teda po vlastní ose, se to přemlouval, doma to nějak přemluvil, přijel s tím, říkal, že když je to zahřátý, jak to pojede, studený to nepojede. No a jak tady byl vlastně ten turek a ta hromada aut, tak já jsem si přesto nedostal ani domů, jsem nemohl zajít do garáže. Takže jsem říkal, hele, šoupnu to sem a za chvilku s tím do té garáže zajedu. No a ono už to samozřejmě nenaskočilo a nezajelo. Takže vypadá to, zatím jsem se tady, tady poměnoval docela dost času a vypadá to na řídící jednotku motoru, která zlobí. Takže jsme si tady hezky ometli sníh a budeme vyndávat motorovou jednotku, No a si domů do tepla a zkusíme se na ní podívat a případně ji nějakým způsobem opravit. No a když tak to na jaře odtahneme.